Ahoj, zdravím všechny youtubery, všechny, co natáčejí videa, co se zabývají spinaklem. Napsal mi jeden kámoš, který se k tomu věnuje a sleduje mé videa. A píše, zdravím, možná by lidi zajímalo, jak zastavit obraz uprostřed klipu, díky. Tak na tuto možnost bych vám chtěl ukázat jeden takový jednoduchý postup, který mě hnedka napadl. Mám tady ukázkové video, je to mlejnek, který jsem natočil při pochodu přes Tří hrady kolem Žampachu. A toto je tam postavený na jednom potůčku. Takže video si vložím na osu. Vyberu si místo, v kterém bych chtěl video zastavit. Třeba zde. Vyfotím si statický snímek, který se mi hnedka tady ukáže, a tlačítkem tímto si rozdělím klip na pozici přihrávací hlavy. To vlastně, kde jsem nechal ten jezdec. Tam se mi to rozdělá. Rozdělí klip na jeden, dva. Nyní vložíme fotku do spodní vrstvy obrazu. Chytneme tento zbývající klip a posuneme ho na konec té fotky. Používám fotkovou magnetické zarovnání. Takže si to můžeme teď pustit, jak to bude vypadat. Zastaví se to. A po chvilce se to plynule rozjede. U tohohle zastavení rozdělení klipu, když bychom chtěli zvýraznit nějaký detail toho videa nebo upozornit, takže můžeme to ukázat ten postup ještě jednou. Takže mám vybrané toto místo, kde mám tento jezdec. Vyfotím si fotku číslo 2, rozdělím klip, fotku si vložím do spodní vrstvy, video posunu. Tuto fotku si můžete pak libovolně nastavovat vzdálenost, dýlku toho času, co by měl divák sledovat ten detail. Vždycky se posune na to, můžeme to zkusit náběh zastavení. Stojí a zkusíme, jak to bude znovu vypadat ten náběh. Roztočí se to. Nyní máme další možnost, jak zvýraznit tento zastavený obraz, tím, že použijeme posuvník a lupa. Posuvník a lupa. Takže tady máme statický, použijeme animovaný. A tady máme něco přednastaveného, ale uděláme si to podle sebe. Takže na začátku, kde je tento jezdec, si nastavíme nulové hodnoty. To znamená, že to bude zastavené jak to chodící to video. Takže teď to máme na nule a do půlky klipu, nebo necháme to na těch 16 tady, zvětšíme to kolo tady, pak ho necháme chvilku v tomto místě a 19, do 19 ho necháme, ještě se podíváme, na kolik to máme nastavený, nastavíme to na 60, aby se nám to tam zastavilo, na 19 dáme taky 60, což by nám měl zůstat klip stejný a nakonec dáme do nuly. Takže výsledné video bude vypadat tak, že se nám to přiblíží. Takže ještě jednou to uděláme na opakování. Takže pokud chci zastavit obraz v průběhu,
ještě třeba v tomto místě, tak udělám to, že zmáčknu snímek, vytvoří se mi snímek, rozdělím klip, vložím snímek na toto rozdělení a posunu tento klip na konec. S tím, že pomocí pravého tlačítka posuník a lupa si můžete dál ten statický snímek si s ním, co chcete dělat. Jde to i zmenšit, prostě cokoliv s ním můžete udělat. Takže pokud se vám video líbilo, dejte mu like. Pokud ještě nejste odběratelem mého YouTube kanálu, tak se můžete s ním stát. Nyní se blížím na 1000 odběratelů. Všem vám děkuju za podporu. Pokud budete mít nějaký přání nebo chtít udělat nějaký návod, klidně mě napište pod toto video, budu se těšit. Mějte se, Honza, a užijte se ty Vánoce. Už jsou za humny. Tak jo, mějte se.